Recenze téhle sálovky Mizuno Wave Steel Phantom 2 Orion Blue. Vzal jsem si do recenze tuhle tu střední třídu bodky. A zajímal mě ten rozdíl mezi tou high end třídou, to znamená mezi těma topovýma botama a mezi touhle střední. Co o té bodce víme? Vyrábí se ve 40,5 až ve 47. My je máme ve 41 až 46,5. V Euro 42 vážila 299 gramů, což je spíš lehčí bota. Jako každá Mizuno bota je i tato nacpaná technologiema. V tomhle případě je to Wave, odpružení té boty, Air Mesh, větrání z vrchu, Intercool, větrání zevnitř nebo ze spoda. Máme tam premium vložky. Oni označují tak jako technologii, ale prostě, že už je vytvarovaná ta vložka. A Dynamotion Groove, to znamená zesílení té boty do téhle torze. Ta bota je takhle pevná, což je důležitý při změně směru. Zásadní, co mě ta bota řekla na hřišti. Moc příjemně mě překvapila. Protože ta bota na to, že je ze střední třídy a stojí někde okolo 2,5, 2,7 je základní cena, nebo ta výchozí maloobchodní cena, tak ta bota je velice slušná. Za prvé, při změně směru, když jsem dobrzdil, tak jsem zabrzdil, ta bota samozřejmě neuklouzla, ale neměla tendenci se ani točit, prostě mi hezky podržela botu, tu nohu. Vedení paty, který je pro mě důležitý, a to při došlapu a otočení, obzvlášť při florbale, je důležité, aby to vedení té paty tam bylo. A ta bota, respektive tady ta pata, je dostatečně tuhá, což je zásadní. Podpružení, pata, perfektní, špička je tvrdší právě pro to odběhnutí. A zároveň ta bota je dost široká i stabilní. Za mě příjemná bodka ve střední třídě. Mínusy. Je to střední třída, to znamená, ty materiály jsou trošičku obyčejnější, vázání kaňček taky trochu obyčejnější, ale tohle všechno bych ji odpustil za to, jak pak seděla na té noze a jakým způsobem fungovala. Plusy. Neklouže, je lehká, má ochráněnou tu špičku, to znamená, tenhle ten přední ochrana, obzvlášť při tom florbale, kdy při střele třeba necháváte, nebo při zaklekávání ta špička jde o tu zem, tak je dobře chráněná. A celkově za 10, možná 5-10 minut na tom tréninku už jsem o ní nevěděl a prostě byla hrozně příjemná, prostě mě nerušila. A to já od boty chci. Já nepotřebuji, aby o té botě věděl celý trénink, ale já chci, aby ta bota mi sloužila při tom tréninku a já o ní nevěděl. A to tato ta splnila. Ptáte se na rozdíly mezi botama za čtyřku, je tam rozdíl. Rozdíl v provedení toho vršku, rozdíl v provedení uchycení těch kaníček. Některé boty už za čtyřku už nemývají ani jazyk, to znamená celkově, ano, patří do střední třídy, ale rozhodně neurazí. Pokud budete hrát dvakrát týdně a zápas, nebo nebudete mít 100 kg, tak ta bota bude fungovat skvěle. Dlužím vám ještě velikost. Já mám standardně 42, tohle je 42, takže velikost odpovídá. A není ani úzká, ani široká. Mám širší nohu, netlačila mě, ale rozhodně je postavená prostě do středu. Úzká noha v tom bude lehce plavat, dá se to dotáhnout. Široká noha nebude to tlačit, takže někam doprostřed, za mě skvělý. Jednoznačně přijďte si k nám tu botu vyzkoušet. Díky za sledování a těším se příště.